Město Aš každoročně investuje kolem 10 milionů korun do středních oprav komunikací a chodníků. V letošním roce tomu nebude jinak. Z peněz ušetřených ve výběrových řízeních se navíc opraví i několik komunikací v okolních obcích. Letos střední opravy byly samozřejmě něco, co zůstalo z loňského roku, ale letos jsme vysoutěžili ulici Karoliny Světlé, Horská, Okružní a Klostermanová a k tomu ještě chodníky na Týlové ulici, a potom takový blok Havlíčková, Textilní a Čechova. To jsou chodníky kolem toho bloku v podstatě z jedné strany. Celkem se to vysoutěžilo za částku 4,7 milionu korun. Na střední opravy máme většinou částku 9,4 milionu korun, to znamená, tam nám jsme těma soutěžema ušetřili a dodatečně jsou soutěžené další tři komunikace, které budou uzavřeny 5. srpna. A jedná se o komunikaci v Kopaninách, hlavní ulice, to je ta páteřní komunikace v Kopaninách. Potom je to krátká ulička kolem opravené papírny, protože tam splavuje z toho kopce bláto, tak tam musíme ten povrch udělat asfaltový. A další, která připadá v úvahu, je to otázka, jak to vyjde finančně, ta je dost dlouhá, tak to je spojka mezi Berneřovem a Dolními Paseky, kde prostě jezdí autobus a ta ulice už je prostě několikrát opravovaná a v zimě už se teda pomalu ani čistit, takže tam by se mohl natáhnout taky nový koberec. Kostermanova, ta už je připravená na to, aby se to brousilo a chodníky tam budou zůstanou původní stavu, akorát tam budou udělané nájezdy. Co se týče Okružní ulice, ta se bude dělat později, protože samozřejmě jedná se o část od Slovanky až ke Studentské. A protože teď je uzavřená Gajplova ulice, tak by tam byl to problém s dopravou, zrovna tak jako tu Horskou. Takže ty ulice, které by měly být dělané teď, tak budou posunuté o měsíc, protože počítáme, že do konce srpna se Gajplova ulice odevře a pak bychom mohli uzavřít Horskou a případně dělat tu Okružní. To se by dělal za provozu, ale ten provoz by byl tak stížený, takže jsme to posunuli o ten měsíc. Karolín Světlé, to je ulice u Hlávkovy školy, tak tam se taky upravuje, tam se budou dělat chodníky, takže ta už je taky rozběhla. Tam to bude zase samozřejmě všechno jenom obroušeno a natažený nový koberec. Veškeré opravy, střední opravy by se měly udělat tak, aby 31.10. bylo vše hotové a předané.